Tak co se těch pomůcek týče, tak mám pocit, abych navázala ještě na ty pacientské organizace, že to je výborná funkce jejich, že tam jsou lidi, kteří s tím mají zkušenosti a fakt člověku poradějí. A takže téma pomůcek je taky spojený teda v úvodu té léčby s parukama. K uvázání šátku potřebujeme jednu hlavu, ideálně holou, protože nám to drží lépe. Jeden dlouhý šátek, který si položíme na hlavu a srovnáme konce, aby byly stejně dlouhé. Urovnáme na čele, vzadu překřížíme a srovnáme takhle konce toho šátku. Utáhneme a jeden přes druhý dáme nahoru. Ještě utáhneme a vzadu uděláme uzel. Čím je hustší ten šátek, tím větší nám to udělá nahoře. A pro doplnění můžeme dokombinovat jinou barvou, kterou dáme výš, opět vzadu překřížíme, tada, a obmotáme kolem již hotového uzle. Normálně na to máme víc času, takže si dáme víc záležet. Ale i tak je to pohodlnější než paruka.